Magistrát hlavního města společně s Prahou 18 zakoupili nový zásahový automobil letňanským hasičům. Vozidlo za 8,5 milionu korun tak nahradilo model starý více než 50 let. Šlo to rozhodnutí z hlavního města Prahy a z profesionálních jednotek hasičů, aby pokryli okolí Prahy právě takovouto mašinou, která dostatečným způsobem umožní na dlouhá léta zásobovat vodou a dělat kvalitní dílo. Ten automobil používáme jako pomoc profesionálním hasičům při zásobování vody při velkých požárech, například skladovacích prostor, lesů, polí a takovýchhle věcí. Je unikátní pro nás hlavně v tom, že zásoba vody v tom autě je 9000 litrů. Do té doby jsme měli auto s maximální kapacitou vody 3000 litrů. Jednou ze zvláštností nové Tatry je, že se na jejím vývoji podíleli sami hasiči. My jsme potřebovali do toho dát víc věcí a nechat si tam nějakou prostorovou rezervu, například na špinavý hadice, na osobní věci hasičů, na vodu, na catering a takovéhle věci. Takže jsme ve spolupráci s výrobcem navrhli unikátní řešení toho vozu a přidali jsme úložní prostory. My dlouhodobě dobrovolní hasiče jakoby dotujeme, takže jsem velmi rád, že prostě to běží a že můžeme na celém území hlavního města Prahy dobrovolným hasičům takhle přispívat. Díky osobní iniciativě hasičů nové vozidlo navíc stojí na terénním podvozku a může proto zasahovat nejen v ulicích metropole, ale například také v lese a obecně všude tam, kde je náročnější terén. Kristýna Svobodová, Televize Praha.